Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Simíku. Dneska, neptejte se, proč jsme tady, hned vám to řeknu. Jsem tady, protože jsem si vytvořila Simíka pro naší velkou market, nebo tu dceru, myslím. A udělala jsem si Simíka, upíra, protože jsme chtěli upíra k této starší holce a k té mladší bude mít mimozemšťana. Takže jsem si vytvořila Simíka, za kamerou jsem chvilku hrála, ale teďka se vrátíme zpět k naší rodince. Dneska na plánu máme, vyroste nám obě dvě market, necháme vyrůst, kecám, starší, mamku, mě, necháme vyrůst a malou Václavku. Zase jste se mi tam psali, že jsem zase řekla Václavce market, se stává. I v lepší rodině. No a hrála jsem chvilku za kamerou, pejsci nám už vyrostly, už jsou starý a rozmnožovat je nebudem, protože za chvilku tato série skončí, protože umřu já i Venda, tak chci najít novou. Máme tady zrovna zimu, takže budeme stavět sněhuláka. Mohli bychom jít, jo. S market jsme zatím povýšení v práci nebyli, ale Venda se nám strašně jako zlepšil, co se týče práce, protože nám v práci už chybí necelých 200 tisíc do milionu, což si myslím, že je super zpráva. Tohle bychom mohli vyhodit a mohli bychom si udělat snídaní, protože nikdo nevaří, jak tak vidím. Takže francouzský toast si dáme. Makina ta chrápe, jo, vstaň. Jo, normálně se mi naučili spát, rodiče tady a dcera tady. Nevím proč, jo. Fakt nevím. A zkouším s malou market, teda s Václavkou. Zkouším, jo, bychom taky mohli jít na záchod a vykoupat se. Středa za chvilku jdeš do práce. Jo, a máme Vánoce. Už jsem si pořídila i vánoční stromek. Tentokrát máme takhle barevný. Vypadá velmi sexy. Pořídila jsem si zase sem studio a malá Václavka zkouší natáčet. Zatím jí to jde. Teda jenom když má dobrou náladu, tak vždycky dám, aby šla natáčet. Toť asi vše. Markéta hleta, takže už jsme ji seznámili s jejím bojem. Počkejte, na to najdu. O, tady. A jmenuje se Teodor Křivka. Je to mladý upír. Romantik, aktivní a jsou zamilovaní. Jsem celkem pokročila, si myslím. Markéty, nejdeš vařit. Já vím, že máš hlad, ale nejdeš. Pěš si prodat svý kytky, po kterých se vůbec vlastně nestaráš. Hrozný. Sesany bychom mohli jít ven, protože je smutná, takže zatím jídlo nejdeš si dát a jdeš ven, jdeš do toho mrazu. Market, tato se nám vrátila. Tak jo, válí se v kaluži, ale je to sníh, jo? Nebo mokrý sníh. Je to mokrý sníh. O, kus štíny musíš mít přitom. Market zatím, já jako market, tak zatím práce nic, s Vendou půjdeme hned, je šťastný, super. Proč jsi nešla se Sany ven? Bože, tak půjdeš se Sany ty, Vendo. Jo, ještě někdo mi tam psal, že Venda je starý a pošlu, nebo teďka nevím, něco abych byla stará už já taky, ale nebojte, budu stará taky. Rovnou si dáme vařit dort, protože dneska chcem oslavovat dvoje narozeninové a dáme si dvoje narozeniny. Takže hned to dáme. Co ty? Jo, už snídeš, super. Dcera to bude. Proč nešla do práce? Vždyť je středa. Běž do práce, běž do školy. Vaší schránky přišly peníze. Proč nechci jít do školy, běž do školy. Dobře, tak dneska nejdeš do školy, dobře. Tak si dělej, co chceš. S market už taky trošku, tohle taky chce jít do práce. Ta aspoň jde. Ale nevím, proč tohle ten prcek nechce jít do školy. Hrozný. S market touhletou nic momentálně, nic nového není. Market vyráží do práce, super. Co Venda, velmi nesvůj. Nebezpečná únava a smrdí. No, no.
Mazlíček muffin, nevím, co tam bylo. Nestihla jsem to přečíst. Dám si bublinkovou koupel a to. Tak rovnou, když takhle jsme už to... Jo, Marke, ty děláš dort. Tak ho musíme hned schovat do ledničky, aby nám ho zase nesežral jako minule. A když teda máme malou Václavku doma, tak by se mohli dělat sněhuláka. No, ty si udělí hezky tohoto a budeme dělat sněhuláka třeba tady. Stavět sněhuláka s Václavkou. Václav, bej se umejt. Já mám co šel jenom vysprchovat. Vždyť jsem ti tam dávala tu koupelnu. Já mám čo úplně někam jinam. Sakra, jde se koupat. No, tak je dáme tady koupat. Běž se koupat. A už tam jdou na to. Už tam jdou na věc. Oh, lidi, trošku nepovedený si myslím sněhulák, ten jsem ještě nepostavila. No tak, všechno jednou poprvý. Snad bude lepší, zkusíme dát i dceři. Jeden udáme, počkat, uděláme rozpoutat koulovačku, udělat ve sněhu sněhuláka jsem chtěla říct, andílka myslím. A stavět sněhuláka dáme taky. Inspirovaná market je, to zní dobře. Samozřejmě, že zveřejnit aktualitu, reagovat na komentáře, vychovat další video. Natočit video dáme inspirovaný vlog. Budu sexy, market, co natáčí. Co Vendo, co ty? Jsi na záchodě velmi hravý, tak to se mi právě hodí, protože uděláme podělit se o vtip s fanoušky, rovnou uděláme i začít šířit vtipné mím. Propagovat obrázek. Tohle nic. A zveřejnit status. To si myslím, že je super začátek. Co makina? Teda Václavka. Jste mě nakazili s tím, že jste mě upozornili na chybu, kterou dělám i teď. Oh, geniální. Soustředěná. A kde máš třetí kouli? Už děláš třetí kouli? Ne, stále nic. A já můžu stavit? Nemůžeš se stavit. Yes. Ten vypadá už líp? Ten se poved už. Ten se už poved, ale nechápu. Jo, všimla jsem si až teďka, že staví pouze sněhuláka s dvěmi koulema a ne se třema, jako tady. A Slavko, nevím, běž něco dělat. Nevím, běž třeba hrát. Jo, kdybys mohla hrát, tak nic, prej. Ty to máš asi u sebe, tak dáme udělat domácí úkol a třeba cvičit na housle, že jo. Co Venda? 834 stále nic, získal 12 500, to je super začátek si myslím. Získal 100 000 fanoušků a získal 10 000 fanoušků, stále málo. Co tam napíšeme třeba... Promlouvání do duše. Pardon, že mi cvaká klávesnice, s tím nic neudělám. A ještě jdem něco dělat, protože chci, jo, zaplatím ještě účty a chci mít, podívat se o vtip s fanouškama. Chci mít těch, ten milion už musí mít pouhý 600 000, což je, dá se říct, že málo. Zveřejnit status, to půjde. Jaj, dobrý. Ha, získal 10 000, už jenom 50 000, už je to jenom kousek. Tak dáme natočit malému produktu, reklamu. Možná by to pomohlo. A nebo začneme streamovat. Streamovat. Pouční rvačky. Co market? Napjatá, proč jsi napjatá? Ježiš, ty jsi vrzal. No market, co ty, obejš se vykoupat? A třeba si pozveme na návštěvu, jo, až večer.
budeme oslavovat své narozeniny. Takže dáme otevřít, mám to. Otevřít, dám si sem hezky dortík, že jo, připravím, no, třeba takhle na křivo, to nevadí. A půjde malá Václavka, jde. Je, já mám blbě postavený, sakra lidi. To je tak hrozný, už je to lepší. A super. Tohle se mohli vyhodit, jo. A dáme si něco se přát. Jestli tady nikdo není z rodiny, nevadí. Trošku mě zajímá, jestli bude tak hezká jako Market, nebo bude hezčí, nebo vošklivější. A bude to samozřejmě, že jo. Vzdělaná, počítačový kouzelník, mimoňský intelekt. Super a romantik. No, škoda dál není. Ještě ji změníme. Přidat narozeninové svíčky. A něco si přát. Tak jo, teďka se stárnu já, bude ze mě babka. To tak špatně nespívá. Teďka se trošku obávám, jak budu stará, hnusná, seschlá. Ježiši. Ty krvý parvačeva, to je hnus. Jdem je změnit. Jdem jim hned změnit. Převlet simínku. Tak jo, Market, tebe jdeme dát normálního oblečení a změníme ti trochu outfit, protože ty pověstí kozy, to moc hezký není. Co bych je mohla takhle dát, že už to vypadá líp. Ale změníme ji i tak šaty, protože šaty na starší dámu není moc vkusné a není to vůbec elegantní. Dáme něco jako prostě pro babičku. No jo, já vím, že jsi stará. Tohle se mi líbí. A možná ji i nabarvíme vlasy, protože lidi, kdo chce být všedivej, že jo? Já teda ne. A tak žádný kaloty se mi nelíbí, tak nic. Dáme nějaký celky. Krátké šaty určitě ne. Nejsou tady nějaký komplety? A jsou. Skautík budu. ne? A tohle je hezký, to se mi i líbí. Prostě, to je celá babička, já to úplně vidím. O, tohle se mi líbí. Ne, tyhle šaty se mi taky absolutně nelíbí. Jo, tohle je dobrý. Na spaní to by šlo, na plavání taky. Super, tak ještě změníme ty vlasy, protože šedivá fakt nechci bejt. A jo, tohle je lepší, takový jako šedivý, no jo, takhle. Tmavá se šedivýma odstínama. To už nevypadá tak zle. A mohli bychom ji i změnit. Třeba takhle bych chodila. Tak nic. Jak budem chodit, když jsem babička? S upravenýma vlasama nějak nahoru. Ježiš, to je hnus. O, tohle se mi líbí. Tohle se mi lidi líbí. A trochu ji i namalujeme. Tady to chci. Nějak decentně. A pusinku ještě namalujeme decentně. Jezus, to je ošklivý. Dejte mi chvilku. Ne. Jo, ideál, lidi. Já si myslím, jsem stále kočka. Tak ještě ségru tady vystrojíme. No jo, no, putník po mamce. A zadek po mamce, ale žádný kozy, no tak to ji trošku jako zvětšíme. Jo, nic nevidíte. Taková strašně rozšířená. A žádný ramena. A strašně velká hlava, tu má asi po Vaškovi. Oh, tohle taky je hezký, ale ne, tak máme holku, prostě šmrnc chceme mít. Tohle chce. Šmrnc. Tak nějaký sexy šaty. Tohle je strašně roztomilý. Tohle se mi líbí. Ne, tohle už je veškerý. Tohle se mi líbí, ale v jiný barvě. Tohle taky není špatný. Jo, to jsem možná nosila, ne? Tohle se mi líbí, ale v jiný barvě. Oh,
Zelená, ta je fakt hezká. Ještě ty boty, ty jsou fakt humus. Tohle je dobrý. No, okej, to jí klidně nechám na... Jasně, dneska společenským věcem má takovýto outfit, no to je katastrofální. No to se mi taky nelíbí. Taky ne. Dáme jí tohle, ale ještě jenom ty boty změníme. To už vypadá líp. To jí nechám na spaní, dobře. A na plavání tričko má, a tak mohli bychom jí dát, jo. Jo, to je dobrý. Ještě jenom ten ksicht trošku změníme. Je zajímavý, že obočí a vlasy, jo, vlasy má tmavší než obočí. Ale celkem to nevypadá špatně, no my trochu namalujeme a uvidíme, jak to bude vypadat. Ježíš, to je až moc. Nejčastěji dávám tyhle ty stíny, nevím proč, ale mě se strašně líbí. Ještě tu pusu by se mohly změnit. To je moc. To není špatný, ještě ty tváře. To je moc růžový. Lidi, líbí se vám to? Ne, ty vlasy se mi nelíbí, Ježiš, teďka jako ublízla, ale jako ty krátký bychom jí mohli nechat, ale... Ježiš, tohle jsme měli. Něco, co neměla ségra, jo, a tady se mi absolutně nic nelíbí. Mně se líbí tohle. Lidi, mně se líbí tohle. My jsme jí dali jinou barvu. Já tyhle ty, ale taky dám, ne. Bude to trošku abstraktní ségra, jo? Uděláme ji trošku abstraktní ségrou. Jak se to k tomu hodí? Lidi, mně se to líbí. Takhle necháme ji. A tuhle bychom mohli taky změnit. Nebo necháme ji. A necháme ji to. Tak jo, lidi. Tohle se mi líbí. Teoreticky bychom jí mohli i změnit trochu ten pokoj. Takže změníme jí pokoj, sorry Vendo, musím ti to zrušit. Dáme jí tam aspoň tu jinou podlohu, protože tohle se mi moc nelíbí. Tohle vypadá už mnohem líp, tohle jí dáme pryč, tohle pryč, tohle pryč. A nějaký tam dáme třeba stolek, jako to má ségra trošku udělaný. Spočítač. Počítač bude důležitý? Asi jo. Že jo, stále bude mít pokoj do zelená, bude mít vlastní svůj počítač. Dáme jí tam i knihovnu. To je zbytečný. Ale dáme jí tam něco jako na tu vědu, protože chceme mít vědátorku, že jo. Jo, tak to je tady. Něco na vědu. Sice já to mám dole, vím. Ale tak neuškodí, když to budu mít i nahoře. Ještě kdybych to viděla, že jo. Já jsem asi fakt slepá. Tady to je. Aspoň nebude mít ten pokoj prázdný. To vypadá celkem fajný. Tak jinak asi půjdeme všichni, ne, ještě všichni spát nejdeme, ségra je fakt hezká. No a zavoláme si svého přítele samozřejmě. Pozvat kravní času na pozemek. Pozvat na rande. Tak ho pozvem na rande, ale budeme doma. Já vím, že mě to teďka dá pryč, ale my budeme zpátky domů, protože jsou Vánoce a zůstaneme doma. Já jsem se fakt jako dostala daleko. to si stopnu a dáme... Ještě poznat, mamka, nebo respektive já jdu vařit velkolepé jídlo. Večeře, ryba, vepře, tofu, veřené krocen. Šunková večeře. Dáme si šunkovou večeři. Ségra, tahleta. Oh, mám tady dědu, přátelsky představit. A tentokrát mám jinýho. Tam ten byl takový šedivý děda. Důchodce. Už jsem taky důchodce. Tak jo lidi, já vám ho ukážu.
Ježiš, teďka nějaký smutný. Takový jako celý šedivý bledý je. Ale je jakoby fajn. Dělat rozhovor s tím. Zpívat o Vánocích. Ale já jsem si jako, že se k sobě hezky hodí. Dcera. Jo, ty koketuješ tady s takže co kdo žije? Vánoční dědeček. S Vánoční dědečkem. Smásky z plných plic. Požádat o dárek. Chci dárek. Ona pak zpívá, ale je to tak špatný, to nebylo. Market, jasně, tam je špinavě. Co tahle tam? Chceš se svým doprovodem? Co? Kdo chce na rande s někým cvičit, můžete mi to říct? Dobře. Tak třeba cvičit společně, když si to přeješ. Jdem cvičit společně. Zjistit, aby měli oba současně flirtující náladu, tak to musíme trošku zařídit, jo? Teď dáme. Roma. Dát ne, flirtovat třeba, začnem pochválit vzhled. Balící hlášky. Musíš furt cvičit, sakra. První polibek. U cvičího stolu. Musela jsem s tebi taky políbit ruce. První bolibek si tam dám ještě jednou, že jo? Nabídnu to růžu. Yes, Narp. Vadíš? No jo, to vypadá tak sexy. A jsem vážně políbit svůj doprovod. Až najdu políbit, vtipkovat se svým doprovodem. Co dělá Václav? Nesvůj. Aha, on chce chrápat a on furt streamuje. Chudák. Běž charnět, dědo. Ježiš, kam lezete? Co? Nejdeš spát. Já chci pusu. Všichni chodí chrápat, ale já prostě musím jít hrát. Milovat se v hromadě peněz. Nic jste neviděli. A nebo že bych měl už rovnou vnoučátko? Nechcete mít už rovnou vnoučátko? Počkejte, tady bylo vlastně mě políbit a milovat se v rakvi, bohužel. Pokud se o dítě v hromadě peněz. Možná, Market, s Vendou budou babička s dědou doopravdy. Market, tak běž chrapat k mámě třeba. Počkejte, to mě zajímá, protože jsem to v životě ještě neviděla. Sexy. Ty srdíčka, to je blbý. No a teďka mě trošku zajímá, jestli to teda vyjde nebo ne. Se poprvé milujou. Jak romantické. Sakra, čuč teda to, jak to lítá. A jdem rovnou udělat se těhotenský test. Jíst za dva. Tak to jdem oznámit rovnou. podělit se o velkou novinu. Vlastně já s ním ani jako nechodím nic a rovnou s ním čekám dítě. to je takhle, to je tak roztomilý. Škejte, tak aby to nevypadalo blbě, tak ho ještě požádáme o ruku, jo. Teda, aby vlastně oni spolu ani nechoděj. Oh, Lidl.
Ježiš, to je tak divný. Ale tak jo, Marker, budeš taky chrápat. A já si myslím, že tady to ukončíme, protože jsem nečekala, že to skončím až takhle zvláštním... chápete mě, nevěděla jsem nebo nečekala jsem, že to takhle skončím a myslím si, že to bude super konec a je. Takže se vidíme u dalšího videa a mějte se krásně a ahoj!